Ciao Petrovicior, open 24 number 2 standards. Barbell 20 kg. Three help plates. 10. Much? Yep. 20. 20. 10. Takže můžeme? Tak, 3, 2, 1, teď. Pět, čtyři, tři, dva, jedna, jedeš. Pěkně. Paráda, paráda. Thank you.
Pěkně, drž si to. Krása, krása. Furt stejné tempo. Pojď, a jdeš hned. Pěkně po jedničkách. Dubej to. Pojď, dej to po dvě. Drž to tempo, vole. Nepolevuj. Pojď, zvedej se. No pojď jedničky, hned.
Krása, poď, poď, poď. Drž si tempo. Poď, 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 skakej. U toho se vyrýcháš. Pojď, pojď, trošku sklidni a pojď, svatej to. Krása. Půlka za tebou, 4 kola. Pojď. A jedeš. To je ono, to je ono. A krása, pojď, pojď, pojď. Teď už nebudeš odpočívat, dupej, pojď. Posledních 8 minut, tak šlapej do toho. A pojď skakej. Trošku vydechni, ať to odskačeš najednou. Bez chyb. Krása. Tak a znova. Drž to na to dvou minutě. Posledních 6 minut, pojď. Thank you.
Pojď. Pojď, zvedej se. 5 minut posledních. To je ono, a jdeš. Trošku vydechni, ať to je bez chyb. Zbytečné chyby jsou ztráta času. A pojď. Tak pojď, 7. kolo, musíš hrubnout, máš na to 3,5 minuty, pojď. Pojď, teď držíš na 1,50, musíš 1,50 držet, pojď. Stáhni to po ty 2 minuty. Pojď, drž to. Pojď ještě. Dvě minuty, pojď. Pojď, zvedej se. Minuta 15, pojď. Pojď. Minuta. Vydychej ještě 5 vteřin. A jedeš. Pojď, máš 30 vteřin. Rvej to. Přilož to tu. Já mám po tom každý metr. Ne. Pěkné.